Větší prostor pro opozici a taky pro možnou diskuzi. Tak to slibuje novela jednacího řádu, kterou si schválili pražští zastupitelé. V rámci schvalování programu bylo možno jenom přednášet návrhy na doplnění bodu programu nebo vypuštění bodu programu, ale nebylo možno o tom diskutovat, nebylo možno ani reagovat. Ta změna spočívá v tom, že i diskuse o programu je možná. Je ovšem časově omezená 3 minutami. To si myslím, že je i jedna z odpovědí na to, co tady dnes zaznělo, že údajně nějakým způsobem se snažíme omezovat opozici v těch projevech, což zcela zjevně není pravda, že jinak bychom nepřijímali tento jednací řád, který jim dá mnohem větší možnosti. To ale není jediná ze změn. Další se bude týkat přímo občanů hlavního města. Umožňujeme, aby na zastupitelstvu vystoupili i Pražané mladší 18 let, to znamená i někdo, kdo ještě není plnoletý, tak také se může vyjádřit na zastupitelstvu k tomu, jak si představuje Prahu nebo co ho tíží. Podle radní Hany Marvanové by další změny jednacího řádu mohly už brzy následovat. Diskutovali jsme o tom, že by se měl jednací řád přizpůsobit digitální době, to znamená podávání návrhů, podnětu občanů, přihlašování se do diskuse, to všechno by mohlo lépe probíhat elektronicky. Možný prostor pro vystoupení občanů by mohl být také časově upraven z ranních hodin na odpolední, tak aby na zastupitelstvu mohli vystoupit obyvatelé Prahy bez toho, aby si museli zařizovat pracovní volno. Lukáš Kubát, Televize Praha.